Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady autobus Irisbus Citybus 18M, neboli kloubovou verzi Citybusu. Jsme tady dneska na mapě Pražský Citybus a zajedeme si linku 235 z Velké Ohrady do Nových Butovic. Takže nebudu to dále zdržovat a jdeme na to. Tak, Citybus asi všichni známe, je to klasická, trošku vylepšená verze toho původního modelu, který byl vlastně součástí mapy Ústí nad Labem, docela dost staré české mapy. Myslím si, že snad ta mapa vznikla ještě za dob OMSI jedničky, ale teď si nejsem úplně jistý. Takže tady máme ten klasický Citybus, klasický vnitřek. Jo, takhle pro cestující to bylo samozřejmě uspůsobený, máme tady ty pražské sedačky a tak dále. Je to teda kloubová verze, ale jako jinak je to prostě klasický siťák. Ale jako líbí se mně, musím říct, že teda na tom OMSI fóru už nejde sehnat. Bohužel ty odkazy na stažení tam nefungují. Já jsem ho sehnal z nějaké random stránky, kde byl prostě ke stažení, ale máme jenom teda bohužel ten 18 metrový. Kdyby náhodou, ani teda nevím, jestli to je ta poslední verze 0.22, ale kdyby náhodou z vás měl někdo 12 metrový ještě, tak by se mi to dost hodilo do videa, a jestli je někde ke stažení ta jeho poslední verze i spolu s poslední verzí toho 18 metrovýho, protože jak říkám, nevím, jestli tohle je ta poslední verze, kterou ten autor vydal, tak bych teda byl rád, kdyby mě to někdo poskytl, protože bych s tím rád natočil nějaký videjka. Tak, my máme kolik hodin? Tady máme někde hodiny, tady máme hodiny vlastně 15, 11 a z velké můžeme si tady zavřít dveře. A my z Velké Ohrady vyjíždíme 15.14, takže za nějaký 3 minutky, takže si zatím můžeme nastavit panely, že jedeme linku 235.02 a pokud se nemýlím, tak to poslední dvojčíslí je podle toho, jaký je den, ale jako ono v OMSI se to neřeší, ale teďka je čtvrtek, takže to je čtvrtý den v týdnu, to znamená 04 bychom teda dali a dáme Enter. Jo, jak říkám, to poslední dvojčíslí tady v OMSI zrovna nemá vůbec žádný význam tam jako zadávat, jo. Takže máme všechno nastavený, teď už teda chvilku počkáme jenom do odjezdu, až nám blikne čas odjezdu a můžeme vyrazit. Tak, za cca půl minutky máme odjezd, takže už si můžeme teda nastartovat. Tak, odbrzdíme, zařadíme hezky Dčko. Můžeme teda vyrazit. Tak tady pokud se nemýlím, tak teda je tady ta hlavní takhle. Ta auto odbočuje doleva, jde po hlavní. A už nám to tam pípá, už máme odjezd. Tak ještě světla. Máme rožlík? Asi jo, tady na to ani kontrolka. Vážně. Velká Ohrada, příští zastávka Červeňanského. Tak, ještě se teda přesvědčíme jenom, že fakt svítíme. Dobrý, svítíme. No teda, ne, že bychom to teď jako potřebovali, ale samozřejmě je to povinnost svítit a tím, že tenhle autobus nemá žádný denní svícení, tak musíme svítit hlavníma světlama, ale to si asi myslím, že nemusím ani vysvětlovat. Tak a jenom my si tady, jo, tady máme takhle zkratku, paráda, dám si tam jenom odchylku. Tak to je za mě vždycky tak jako lepší. Tady si pamatuju, že vždycky tady na tomhle přechodu jsem čekal hrozně moc dlouho, protože než se tam někdo odplazil z toho přechodu, tak už tam přišli další lidi, tak bylo na dlouho vždycky. Červeňanského, příští zastávka Bašteckého. Tak jinak linka 235 vlastně byla součástí té první verze tady té mapy, takže já jsem otevřel omylem. Takže myslím si, že tu linku všichni známe.
Pak vlastně nová byla linka 219 na Bavorskou. Ale tohle je prostě taková klasika. Tak paní tady určitě bude přecházet, takže ji pustíme. Tohle je prostě klasika. A tenkrát jsem tu mapu hrozně moc miloval. Hrozně moc, jo. Když vyšla. A nevím pořádně, s čím se tady jezdilo. Ale myslím, že tenkrát byla nějaká Karosa B731 ke stažení, nějaká pražská verze. A s tím siťákem, no, 12-metrovým se jezdilo. Bašteckého, příští zastávka nad Malou Ohradou. Tak, máme, jo, máme půl minutky zpoždění dokonce. Město dneska dáme jenom v jednom směru, protože z Velkých Butovic jsme už vlastně vyjížděli na linku 219, takže to dáme jenom v jednom směru, ať nemusí pořád být nějaký úplně dlouhý, mega dlouhý videjko, že jo. A někdy si projedeme i tu linku 718. Nad Malou Ohradou. Myslím, že to je příští zastávka Píškova. Mám teda pocit, že to je linka 718. Je to vlastně jenom takový ten expres na tu galerii Nové Butovice. Nebo galerie Butovice. No. Příští zastávka je na Znamení. Tak tady máme jako malou smyčku. Vlastně ono se říká, že tahle linka má, nebo tahle mapa má jenom dvě linky, ale oni jsou tady i variace těch linek, takže mám pocit, že je tady i nějaká 211, která si myslím, že jede jenom tady na tu Malou Ohradu, tady do zastávky nad Malou Ohradou z těch Butovic. Tady jsou tady nějaký prostě variace a ještě jedna tady je, ale to už si teď nevzpomenu, jaká to je. Ale samozřejmě nás jediný, co zajímá, tak tady tady ty dvě, že jo, 235 a 219. No, do kopce se tady tomu autobusu moc nechce. Jinak vždycky pro mě byla zajímavost, že tady takhle ty auta stojí na té zastávce. Jestli se ta zastávka jako už vůbec nepoužívá, netuším. Keď? A jinak trošku jsem kameru nastavil tak jako výš, podle mě je to takový trošku zajímavější pohled a i příjemnější pohled na to moje řízení slavný. Takže už tak dejte vědět. Příští zastávka Malá Ohrada. A tady trošku až ještě k označníku, paráda. Jinak děkuju za více jak 300 odběratelů. V momentě, kdy natáčím tohle video, tak tam je myslím 333 odběratelů, takže úplně paráda. Číslo 3 je moje šťastné číslo, takže jsem fakt rád za tolik odběratelů, takže moc děkuju. A jsem rád, že se videa líbí. A budu v tom pokračovat, teď jsem maličko klesl, je pravda, protože ty videa jsem zase tak často nevydával, teď bylo nějak hodně věcí prostě v soukromém životě, člověk chodí do práce, že jo. Různý třeba oslavy, nějaký akce v osobním životě, takže na ten YouTube moc není čas. Věci okolo bytu a tak, prostě to je furt něco, ale budu se snažit vydávat videa hlavně z OMSI, protože vidím na sledovanosti, že prostě OMSI je nejsledovanější u mě. Drtivě, jo, nejsledovanější. A pak teda vede série z Eurotrack simulátorů a
to občas taky vydělám, a pak jsou teda American Truck Simulator, jo. A to uvidím, to budu občas fakt vydávat jenom. Malá ohrada, příští zastávka Ovčí hájek. Podíváme se, jak jsme na tom s časem. A dokonce jsme měli ještě čas. Příští zastávka je na Znamení. No, tak už jsme to, to už asi jedno. A tady si pamatuju, tady na tom úseku je hrozně dlouhá doba. Jsou tady 2 minuty. Je pravda, že minuta by byla možná málo. No, super, díky moc. A já tady nemám žádný klaxon, nikdy nemám, OK. Je pravda, že minuta by asi byla málo, ale ty 2 minuty se mě zdají hrozně moc. Tam budeme prostě minimálně půl minutky, jako tam budeme čekat, jo. Tady je navíc jako 70, ale já tady jezdím na nejvýš 50. Tady nemá vlastně, tady nemá cenu vůbec jako nějak to hnát, no. No, protože teď máme minutu a 15 vteřin do odjezdu tady z té zastávky, to je hrozně moc, jo. Ovčí hájek, příští zastávka Nové Butovice. No, to jsem trošku neubrzdil. No, máme 50 vteřin. Takže teď tady můžeme použít. Vím, že tady někde se dá hlášení a dáme tam čekání. Vážení cestující, vyčkáváme na přesný čas odjezdu dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. No, takže teď tady budeme čekat, máme ještě půl minutky necelou. Necelé půl minutky. Ono je to takový nešikovný tady, protože příští zastávka je naše konečná zastávka, takže tady fakt jako podle mě není ani na co čekat. Jo, protože stejně většina, já nevím, jak to tam funguje na těch Nových Butovicích, já nejsem z Prahy, takže nevím, ale podle mě většina lidí stejně přestupuje tam a ne tady, tady nevím, jestli mají vůbec na co přestupovat. A už máme odjezd. A teď jak na svinu, klasicky plno aut. Nevypadá to, že by nás chtěl pustit. Ale tady tenhle asi jo. Jako teď mám třeba plný plyn. Ten siťák je jako fakt hodně línej, jo. A my teďka, když budeme stát na červené, tak se tady přesuneme už do levýho pruhu. Protože budeme odbočovat doleva na další křižovatce. A taky u siťáku je za mě, je pro mě takový strašně zajímavý ovládání vlastně, nebo ta páčka těch blinkrů, tak je vlastně, není pod volantem, ale je tak mimo volant. Já vím, že to bylo u nějakých starých trolejbusů a i jsem to viděl. Ale přijde mi to takový to zajímavý, že tam úplně člověk podle mě nedošáhne tím prstem, aby do toho blinkru jenom tak jako brnkl prstama. Takže podle mě musí prostě natáhnout ruku a dát ten blinkr ručně takhle jako rukou celou. Je to takový nešikovný, no. Tak, tady odbočujeme doleva. A vlastně, kdybychom jeli tady rovně, tak bychom se dostali na odstavnou plochu. Tak co, kolegovi tam vjedem. Toho to určitě tak trápit nebude. Tady se vždycky načítá hodně objektů, proto to tak jako seká chvílama. Ale pamatuju si, že na starým počítaču mě to tady sekalo u těch Nových Butovic, to bylo hrozný. To se nedalo hrát ani. Teďka mi to tady jede hezky plynule na těch 30 fps, jo, co on si tak jako nejvíc skoro běží, jo. Tak,
Tady se nebudu najíždět hned do toho pruhu sjížděcího, ale kam to takhle. Ať máme hezký prostor vpravo. Krásně úplně. No a jsme na konečné. Nové Butovice. Přestup na metro B. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, všichni vystoupili. A my tady pojedeme tady na tu odstavnou plochu. Zaparkujeme to až vedle tady těch karos. Aha, on je tady pruh, tak to dáme tady úplně mimo takhle. K tomu obrubníku, doufám, že nenajdu předním kolem na obrubník, ale vypadá to, že ne. Ale budu určitě čouhat trošku. Tak to ještě posuneme takhle mimo. Tak tam zacouváme, co? Jo, zacouváme. No. Tak, teď už to je jenom srovnat. No, ten zadek nám ještě ujíždí. Asi takhle bych to nechal. To není potřeba nějak jako hrotit. Tak, zaparkujem. Teda zabrzdíme. Vyřazený máme. Můžeme vypnout motor, otevřeme si dveře. A tímhle se už rozloučíme. Tak jo, takže já vám moc děkuji, že jste tohle video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak bych byl rád, kdybyste tohle video ohodnotili lajkem. Kdybyste měli nějakou připomínku, tak samozřejmě jdou do komentářů. A u dalšího videa se na vás zase budu těšit. Tak zatím zdarec.